Zá. Tak, borci, tyjo. Vidíte to dalšího let's playe. 40 fps, to je trošku na hovno, co? Máme tady ranket. Je, goblin. Ranket, když jsem na ten ranket vyhraju, tak se dostanu na level 22, nebo spíš na rank 22. Tak uvidíme, jak se vám to povede. Vzali jsme si jako první skill Basic Abilities Grand Block Rain Force, což mi dává, když použiju nějakou abilitu, tak mi dají 50 menší, ty vole, tak končí. Tak mi dají o 50 méně, ty vole. Do piče, hej, ty vole. Tak mi dají zkrátka o 50 méně attacku, prostě damage, ty vole, nasrali jim do huby, ty vole, jak mi tam zablokovali kurvy jedny. Je to dobrý skill, když chcete tankovat jak kokot, protože to se vyplatí, ty jo. Tahle ta pička je úplně totiž nejsilnější, ty jo, tank snad, co jsem hrál, ty jo. Ty vole, Illidan vysranej, ty jo. Dobře. Za chvilku jdeme do dolů. Jsem zvědavý, jak tohle to dopadne. Ten zeratel by toho Illidana mohl sundat, tyjo, má Master Mounta, což je ta karta, která je. Dobře, uvidíme. Jsou kretení, ale tohle to nevyhrajem, tyjo. To je banda debilů, co vůbec neví, která bije. Půjdu mě, lásko. Jo, ty končíš, ty vole. No tak nic, no. Hajzo. Dole to je safe, jak vidíte na mapě. Stejně si ale radši zdrhnu. Jelnu se. Kurní 45 sekund, tak to bude porod. Druhý skill, jak můžete vidět, jsem si vzal to srdíčko. Ty vole, vyprcaný Illidan. To je v řiti. Končí. Jo, nachcípla, dobře. Teďka tady sundám ještě tyhle ty kretény, double kill. To vypadá libově. A jdeme na bose, kolik máme 5 sekund. To se nám asi moc nepovede, protože první boss, který ho tady jedete, je úplně na hovno, jelikož se často respawnujou. Vidíte, že mají smrt asi 10 sekund, takže tady musíte jednat jakože hodně rychle. A sundat ho, honem. Pecka. Teď je možné, že tady někdo z nás chcípne. Dobře, to jsme přežili, to se divím. A ten, jak říkám, první boss, nebo teda první boss, první tenhle ten golem je těžký v tom, že oni se rychle respawnujou, když umřou a můžou zpátky zase útočit. A když vy tam jste nějakou dobu, tak zkrátka se, i když je zabijete, tak se respawnou a za půl minuty jsou zase tam s plnou manou a samozřejmě taky
se vším možným, teda. Tohle to je docela dálečka, teda. Ale toho nesundáme, chlapce, bohužel. Tak jdeme sundat, jdeme to tady vymlátit. Co se děje na vrchu? Kdyby se tam šlo i pomoct, no uvidíme. To už jde Zeratul. Co tam Illidan se snaží. Takže třetí si dáme, tady většinou jedu ten první battle momentum, což vám sníží cooldown ability, když sekáte do někoho. Cože cooldown cross move, speed ability is ready to cooldown fire and skin. Shield guard makes enemies take bonus damage. To je zajímavý, když bych do toho šel. Pecka, tak do toho půjdu. Tak uvidíme, jak to půjde. Ten jsem ještě neskoušel na ten skill, musím se přiznat, ale vypadá zajímavě jic. Ty vole, co se tohle za hovna. Koní neví, na koho vyútočili, kreténi. Ty vole! Pojď. Ty končíš, hej, to ne, ty vole, on to přežil. Survive. Tohle to není vyloženě survive, ale je to takový jakože survive. Ty vole. Ne! No to si musím napít a tady chlastám, tyjo, svařák. Jo, tyjo, to můžu vždycky. Super. Oni mají ještě level 9 to doženou, bohužel, což je škoda, že to doženou do těch minů, no už to dohnali, protože kdyby to nedohnali, tak tam budeme naprosto OP, ale mají 10 sekund, 18 sekund, což by mohl být docela výhoda. Jinak když se podíváte, tak v minech jsou tyhle ty dva, mají nejvíc lebek, takže se vyplatí to okamžitě po těchto těch dvou. Ale my tady sundáme tohle vyprcanýho, tyjo, já nevím, co to je, dobře. A jdeme na lebky. To byla rychlovka. Tady si trošku rozejdem, což je možná chyba, ale tak fuck this shit. Honem. Ty vole, co tady dělá kunda? Tohle to asi nic. Snaha byla. Ovšem to nevím, jestli tohle to dáme. Já nemám ultinu. To se mi vyprcla do neznámá, ty vole, ale máme tady. Ty vole, jej. What the fuck? Tohle to jsme prohráli, dobře, ale snaha byla, ale tak Valo, co ty na to, tyjo, ty bys ho mohla sundat, co? Kreténa, Illidana vyprcanýho. Ty vole. My jsme je sundali. What the fuck? Fuck this shit, jenom mě fokusní, ty vole. Pecka! Tak se uklidníme. A ty vole, svařák, hej. To je takový luxus. Hej, to by mohl se z toho úplně zblít, ty jo.
Dobře, zatím to vypadá, že trošku vedem. Lehce vedem. Já bych potřeboval level 13, honem dej mi level 13, ať mám Burning Rage, bitch. Naprostý dělo. Spolu s tímhletím skillem, který hodí ty jednotky k vám do středu, je Burning Rage úplný nářez, protože v podstatě on vám je hodí k vám a vy je tím Burning Rageem začnete v podstatě zabíjet. Jak vidíte napravo, tak jsme rychlejší. To taky závisí na tom samozřejmě, že je slabší ten její golem. Ovšem je to porod. Teď si dám Dčko, takže mě tady ta jeho vlna mě nezastaví, protože když mám Dčko aktivní, tak mě nemůže zastavit žádný skill. A jdem dolů. No, to jsme si nepomohli moc. Já musím sledovat trošku víc mapu. Pomůžeme tady Zeratulovi. Dobře. Tak schválně. Au. Ale toho vyprcanýho. Dobře, tak to backnem. Když toho Illidana vysraného jsme mohli zabít a taky jsme ho zabili. Když tenhle ten končí taky čurák, tyjo. To jsou lamy, to vidíte, ty vole, Lily, ta je úplně vymazaná, tyjo. Toto tam pušuje, když to je healerka, takže ta je úplně vysraná, tyjo, maximálně. A my se tohle bychom mohli sundat. Serotina Lily, tyjo, podívej se na ní, hej, to tam pušuje, dobře, snaží se, ale tak jakože, what the fuck. Dobře, máme tady chvilku času, stihnem. Blessed Hammer si dáme. A mizíme. Je to sice fajn, že Vala použila ultinu, ale mizíme. A zkusíme sundat tu Lily. Já ukážu, že tam jdu teda jim pomoct. Teoreticky toho Falstada bychom mohli sundat, co? Taky, že jsem ho sundal. Honem dvojku si dám, což je srdíčko, který mě vyhle. Potřeboval bych manu, ať je můžu zmrazit mojí ultinou. Ale seru vám na manu, protože je sundám taky takhle. Tohle to byla docela dávačka. Ty vole. Tady vidíte, že nám berou docela solidně lepky. Dobře. Ať drží ubu, tyjo, tady zase mluví někdo. Dobře. Jdeme dolů, Falstad, tyjo, žaluďák. Ten se snaží, ale teď ho zmrazím docela solidně a končí kretén. Snaha byla ovšem. Teď teoreticky můžeme sundat toho hej bose tady, protože to nám v podstatě nic nebrání. Ale ne, oni nejdou. Dobře. To nevím, jestli se nám povede. Pojď do mě. What the fuck?
Snaha byla, ale ty končíš. Vy končíte všichni, ty jo, šašci. tady vidíte prostě, já nevím, jste si to všimli, ale já jsem na ně dal Včko, Kvčko, Ečko, tyjo, Pčko, tyjo, Dčko, Hčko, Ičko, Lko, MN, OP, Q, prostě úplně všechno, co jde. A vidíte, teďkom tady sundám tyhle ty moby prostě tím mojím hamrem a Burning Ragem, to je úplný hardcore, tyjo, co tady, teď si dám Dčko, takže mě nezastaví tady ten stan, to je úplně, hej, úplně killerský tank tohleto. Já mám s ním, ty vole, v rankedu s ním mám výhry asi 80%, to je úplnej prostě cheaterský charakter tohleto. Se podívejte, to je 26.2. No, to ještě dál, já jsem 30.0 a taky. Jakmile budu mít level 20 a budu mít ten skill, že mi to dá štít, když mě místo smrti, takže potom nemá šanci, v podstatě to by musel být úplná lama, abych naběhl do nějaký grupy a nechal jako se tam zabít. Ale stalo se mi to několikrát, že není výjimka. Za to nejsou expy, lásko. Do ty zdi nemusíš vůbec mlátit. To kladivo, to je úplný nářez, to jo. Dobře, co se děje tady? Nemá šanci, tyho pusa. Vůbec, ty vole, hlavně, že Illidan se tady snaží vyhonit. Teď ještě sundáme vyprcanou Lily, no, tyjo. Tady nestačí, tyjo, zahřít ta obrazovka. Tady sundáme tyhle ty moby, pohodička kladívkem. Ještě tyhle. Teď by si měl dělat ta utilita, že semi basic atakama snižuje cooldown. Ale v podstatě to není zase tak důležitý, protože jak vidíte, tak to je naprostej, tyjo. Overpower tohleto, tyjo. Zeratu to taky docela drtí. Tak to jsem rád, tak pomocí tohohle meče se dostanu na rank 22. Což už v podstatě dlouhou dobu se snažím, protože já jsem teď hodně dělal bakalářku a nějak nebyl tchas. No, tady máme. Co ani nemusím mít toho healovat, ne, to. Mně se líbí, že dole vidíte, jestli tam fakt čekají lidi, to je úplný nářez. He, vidíte to? Se mi strašně líbí. 17 minut. Minulý meč jsem hrál 30 minut, bylo to vyrovnaný neskutečně. Takže tady jsou ty dva, tady a vlevo. Hráči, čím jste na vyšším ranku, tím jsou ti hráči zkušenější a ví to. Takže se to vyplatí. Silvana se snaží, tyjo, nás jakože... Víte co? Ovšem... I Lipiča končí, tyjo. Když se ještě snaží Lily jakože pusou vložit. Pusou vložit všechny. Jo, srát. Podle mě není zase tak důležitý tady. Ale stalo se mi minulý meč, co jsme hráli. To jsem byl nasraný, co se mi stalo, myslím, včera. Já jsem byl fakt neskutečně nasraný. Ale ne, ale úplně, já jsem myslel, tyjo, že ten monitor prostě si strčím do prdele a zatlačím ho až úplně do měkkýho, tyjo, tenkýho střeva, tyjo. Protože jsme hráli přesně tuhletu mapu a čuráci jsme tady sundávali, bo se vyhrávali jsme celou dobu. A když už jsme ho mál měli, tak ty kundy se rozhodli tady jít ze spodu a jsme nasundali, tyjo. Prostě nám zabili Nexus, tyjo, nebo co se to jmenuje, to hovno. A konec, mohli jsme se jít, tyjo, klouzat, protože jsme to prohráli. A nejhorší bylo, že já jsem se během posledních 10 sekund portnul zpátky a chtěl jsem na ně tady hodit, ty vole, já nevím, jestli to bylo Včko, Ečko, Pčko, Rko, myslím, jsem chtěl hodit na ně. A abych je prostě zastavil. A kdybych tam byl o sekundu dřív, tyjo, tak jsem je zastavil a mohli jsme to vyhrát. Já jsem byl tak nasraný, hej, tak nasraný jsem byl.
Teď to vynahradíme, protože tyjo, tohleto, tohleto aspoň sundáme, tyjo. Jestli tohleto prohrajeme, tyjo, tak já nevím, já to asi odinstaluju, tohleto hovno. A jo, fuck this shit. Dobře, jedeme si pro fontánku. A jedeme zpátky. Pušnem topku a je to vyhraný, tohleto je poslední vlna. Pustím se rád vůbec spodem, to nechápu. Kdyby se k nám připojil, no jo, no tak snaží se, no šešek. Kolik mají 82, 80, podívejte se, jak jim teďkom nahoře mizí. Zdraví. Ty vole, já bych je chtěl, hej, já si to vynahradím, to ti říkám. Já ani nebudu útočit, já si prostě zabiju tohle spičenýho, tyjo, Illidana. No, ani nezabiju. Protože jsme to do té doby vyhráli. Tohle tak jeho burci. Tohle to byl Let's Play rank. Můžete se přesvědčit, jaký. Protože teďkom to vyskočí. Jsem ožralý, to jsem vypil flašku tyho svařáku. Svařák, jestli nevíte, to je svařený víno ze skořící. Já nevím, s čím vším možným. A jo, pičo, 20. O ano, hej. Ty vole, ještě dva takový, tři meče. Já jsem... To je rekord, podíváme se, hele, tady se můžete podívat, jaký měli levely. 21, to je dobrý. Jsou profíci. 23, to je taky dobrý. 23, dobře, tak to byly víceméně jako podobný ranky, stává se mi, že hraju s 50kama, taky někdy se 40kama. Teďko vám to bohužel neukážu, ale mě se tady tyhle ty všechny meče uploadujou na hotslogs.com. www.hots jako Heroes of the Storm logs jako logi logs.com. Je to neskutečně luxusní stránka, je to nářez, můžete tam vidět dokonce i statistiky hráčů a vidíte, který hráči, Johana je asi na 5. místě, která vyhrává nejvíc rankedů, vidíte, jaký skilly si dávají, je to naprostej nářez ta stránka. A když se registrujete, tak můžete uploadovat svoje záznamy ze her a můžete sledovat, jak se vám zvyšuje skill, takzvaný MMR, což je číslo vašeho skillu, v podstatě mám momentálně MMR 2000. Profíci, co prostě jsou na ranku 1, mají MMR přes 3400 asi. Za každý match dostanete asi tak 20 MMR, když jako záleží. Takže stránka je to neskutečně skvělá, je to fakt naprostej nářez. A já mám aplikaci z těch stránek, která mi automaticky uploaduje záznamy z replayů, načítá mi na ty stránky a pak mi řekne, dobře, můžete se dokonce podívat, jak byli dobří vaši hráči, jaký měli skill, jaký měli MMR a jaký MMR měli proti hráči. A kolikrát to odpovídá, protože Heroes of the Storm, když máte přesně třeba tady, že proti vám tým, který je slabší, tak máte pod 100 pointů. To znamená, že prostě jste vyhráli proti tomu, který byl slabší, tak máte 100. Minulý meč, co jsem to jel asi půl hodiny, jsem měl 105. To znamenalo, že ten tým, proti kterému jsme hráli, byl buď vyrovnaný, nebo byl silnější. Ale jelikož to trvalo tak dlouho, tak nám to dalo body navíc. A taky, co se stalo, tak bylo to, že já se myslím od ranku 30 do ranku asi 25, nebo od ranku 40 do 25 dostává 300 bodů, tyjo, za vyhranou hru. To bylo tím, že já jsem prvních 5 her asi vyhrál, prvních asi 5 her vyhrál, jako jednoznačně, a tenhle ten algoritmus si myslel, ty pičo, to je borec, ten má rank tak milion, ne? A z toho důvodu mi to dávalo bonusový body, protože si to myslelo, dobře, ten borec má navíc, tak já jsem měl, tyjo, za jeden meč jsem měl 400, to je jako 4 výhry, tyjo, což je docela matroš. A postupně, když jsem začal prohrávat, když jsem začal jakože prostě po těch výhrách prohrávat, tak mi to začalo dát už jenom stovky, už mi to nedávalo ty bonusový body. Ale stalo se mi, borci říkají na netu, ty piče, jo, prostě to je jenom tak, to ti dá na první 20 her, prostě ti to dá bonus, hovno. Protože mně se stalo, že jsem vyhrál 3 meče po sobě, nebo 4, a mě to zase začalo dávat ten bonus, asi na 5. meči, protože si to řekl, ty piče, ten je dobrý, prostě ten má zase se mu zvyšil rank, prostě je to profík, víte co, tak mu dáme bonusy. A
Není to tím, že bych třeba 20 her měl bonus, je to tím, jaký máte rank, když budete vyhrávat hry po sobě. Když bych teď vyhrál jenom 10 her po sobě, tak 11. match, 12. match budou zase bonusový prostě body, ale když proseru nějaký match, co se mi stává docela často, se můžete podívat, jo. Match history. No, tohle to vypadá hezky, tohleto. To byly dva hero ligy, no tady se mi to stává, to je úplně na posrání tohleto. Ale jako v podstatě tady tohleto bylo pěkný, ty pičo, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ale tady už jsem nedostával ty bonusáky, protože čím víc hrajete her, tím víc si ta hra je prostě jistá, tím jaký máte rank. Takže už vám to jenom tak jednoduše nedá. Ty bonusové body, já si myslím, že bych musel vyhrát tak 15-20 her, aby mi to začalo dávat zase po sobě, jo? Aby mi to začalo dávat bonusové body, což se nestane. Takže tady to máte, 16900 zlaťáků mám, šetřím si na Leorika, tyjo, už se nemůžu dočkat Leorika, tyjo, Leorika prostě potřebuju, to bude nový hrdina a z toho se můžu posrát úplně. Takže na to se těším se na rank 1, což se časem stane, protože dneska jsem v podstatě dopsal bakalářku, tyjo, 60 stránek, 58 stránek jsem napsal. Aha. Ještě to budu předělávat, protože já to musím až za týden odezdat. Ale ty vlej, moje dva cíle jsou mít v Hearthstoneu Legendary rank a v tomhletom hovně, ty vole, rank 1. Protože Hearthstone to je stejný hovno, když máte dobrý card pack, prostě máte balíček karet dobrý, tak vyhrajete časem, to je jenom otázka času. Když tohleto v podstatě taky, že? Ale tak jo, protože já už nebudu srát, jo, už jsem nějaký celý ožralý tady. Dal bych si ještě něco, já jsem včera tady taky chlastal nějaký vaječný, já jsem nejdřív měl flašku vína červený, jo. A pak jsem tyjo tady začal potajit z ledničky chlastat, tyjo, vaječný likér. Jako jsem pak prostě, já jsem chlastal asi do jedný. O půl druhý jsem šel spát, jo. V 7 jsem musel stát, já jsem si, že se poseru, tyjo, dneska v práci se na mě dívali, co si ti děje, chlape, já jsem chlastal kafe jedno za druhým. A úplně jsem byl na sračky. To je to nejhorší, já jsem v autobuse jsem usnul, tyjo, v autobuse zpátky jsem usnul, v práci jsem musel dělat něco za kompem, jsem tam začal usínat, jsem si běhal pro kafe jak kretén, tyjo, pořád vychcát jsem se šel, aby měl prostě trošku rozptýlení, abych neusnul toho kompu. Naprostý nářez, tyjo, dneska jsem si říkal, jo, borče, půjdu spát v 11, hovno, já si ještě zahraju tak aspoň 2-3 hry, tyjo, protože, proč ne, že, uchlastaní to je nejlepší, tyjo, když si dáte nějaký něco dobrýho, tak to je prostě klasika, tyjo. Včera jsem tady taky chlastal, už jsem tam mlel hovna, už jsem prohrával nějaký quick matche, protože jsem si chtěl zahrát. Zakl jsem to hrál, tyjo, já jsem hrál, myslím, za, nevím, za někoho, za nějakou postavičku, můžeme se podívat. Shop, do shopu jsem nechtěl. Díval, hrál jsem, tyjo, jako jsem to včera hrál. Sergeant Hammer, to bych si koupil. A já myslím, že jsem hrál, za Balu to nebylo. Malfurion je docela hustý, on je lepší, za Zagaru možná Malfurion je lepší než Lily, ale je strašně složitý, musíte furt něco klikat a furt něco řešit. Tyjo, pozor, teď jsem si prdl, snad jste to neslyšeli, za někoho jsem hrál. Ale ještě co bych dodal, tak většinu mečů v rankedu vyhrává Jaina, ta je na prvním místě na hotslogs.com, takže ta je strašně silný assassin, za to se musím naučit hrát, teď si dám asi quick match, nevím, ještě si dám možná jeden ranked, abych viděl, ale Jaina je naprostý nářez, tyjo. Za to fakt musím mít vytáhnout aspoň na level 10, ale borci, tak jo, už nebudu mít hovna, na to se zde nikdo nebude dívat. COCčko, Clash of Clans někdy dáme, teďkom není čas, ani mě to, já bych se přiznal, tak mě to nebaví, protože to je docela nuda, já to vždycky před spaním, tyjo, než se jdu vysrát, nebo když se vyseru, tak si zahraju, ale jako není to ono už nějak, no, protože tyjo, 14 dní teďkom čekám na upgrade archerů, tyjo, na maximální level, to se můžu jít, tyjo, vyfotit s tím, hele borci, mějte se, zase někdy, tyjo, čágo bylo.